Ahoj, jsem Maki a vítanka se dalšího Resident Evil Village. Minule jsme tady skončili před tímhletím krásným obřím hradem a u tohleto tlustýho týpka, u kterého jsme si mohli něco koupit. Samozřejmě já nemám dost peněz, nebo spíše žádný jsem neměla, takže jsem nic nekupovala. Vzala jsem si tam věci, které tam byly zadarmo, ale to už teďka nebudem ukazovat a rovnou se na to vrhneme. Trošku se obávám, co mě tam čeká. Takže radši už mám tu svoji bambitku, že jo, tady vytasenou. Ale řekla bych, že tady asi nic nebude a rovnou budeme muset jít. Byly divný zvuky. Rovnou tam jdem. Ne, že ne, to hekání jeho, když otevíral ty dveře, tak bylo fakt divný. Očividně tady máme portrét těch tří sester, podle mě, ale teda v reálu jsou hezčí, tady jsou takový buclatý, vošklivý, rypatý. No, to nevadí. Preskoumat. Lednice, doručen jeden muž, tři ženy. Okej. Teďka si upřímně moc nepamatuju. Můžu tohle rozdívat? Můžu. Paníze. Trošku zase nevím, jaký tlačítka budu moc používat, nebo který tady můžu používat takhle. Ale budu doufat, že budem prohledávat všechno. Dobrý, to jsme pro. Ještě si pamatuju, jak dát mapu. Máme něco tady? Aha. Peníze, co nám budou... Nic se neděje, ale slyšeli jsme nějaký zvuk, kdy tím pádem budeme muset jít. Jdem prozkoumat teda, dá se vůbec dostat. Dveře, otevřem. Dobře, tak nic, celkem chudý. Chci dolů nebo tu? Jdem tudy. Jdem rovnou tudy. Dobře, tak je zamčíno, to jdeme dolů. Já vždycky miluju v těch hrách, jak vás prostě nutěj jít přímo tam, kam oni chtějí a ne, že si to nemůžete. Nemůžete jakoby projít, že jo, sami, ale prostě se musíš. Mám ještě něco tady? Vidně ne? Ok, tak jdem sem. Ty bogu, já nevím proč, ale mám prostě takový divný pocit, že prostě kdy, nebo očekáváte, kdy se něco stane, přesně. Nebo kdy se tady někdo objeví. Proč jsem slyšela schody? Teda chody. Kroky. Zamčíno. Tady všechno bude zamčené, budu muset jít prozkoumat pouze pokud slepe pod maskou. No, ale nevím, že jsem to nestihla. Jo, ty titulky tam mají být díl. Fuj. Máme tady ty krásky. Ježišmarja, teďka mě bude tahat. Mother, I bring you fresh prey. You are so kind to me, daughters. Now, let's take a look at him. Well, Ethan Winters. You escaped my little brother's idiot games, did you? Let's see how special you are. Yes, Mother. Yes, Mother. Starting to go a little stale. Then let's devour his man flesh quickly, Mother. But I am the one who captured him. Now, daughters. First, I must inform Mother Miranda. But later, well, there will be enough for everyone. Udama. Hey, wait. Let me down. Oh, be careful what you wish for. Ethan Winters. Wait, what are you doing? Mm.
Teďka si asi proberám, co se tady stalo. Momentálně mě bolí místo něj nohy i ruce, jak nám je propíchali. Jinak si říkám, že proč ty dcery se zachra nikdy neumyjou, protože ty držky od té krve jsou fakt hnusný a jinak mě strašně uchvátily ty Mirandiny kozy. Jo, musela jsem na ně fot koukat. A jo, je to divný. Ale fakt byly mega velký. Z každého úhlu. Okej, já se budu muset asi odsaď teda nějak dostat a trošku upřímně... Fuj. No, to je sice moc hezký. A cože mám dělat? Jak tu ruku mám jako vytáhnout? A takhle. Fuj, tam je to ještě vidět. Fuj. Teďka si... připadám trošku, jak kdybych byl Ježíš, který je přikovaný na tom kříži. Akorát tohle je mnohem horší možná. Protože vám to rozřízne celou ruku, abyste si to mohli vyndat. Fuj. Dívám se, že ty ruce vůbec umí používat dál. Jo, a určitě nějaká lahvička nám pomůže, protože... to musí ještě pálit ještě víc. Navíc si vemte, že tou pravou rukou, jak drží tu pistol, tak ji furt má jakoby vohlou, že jo? Nevím, jestli jste se někdy řízli do dlaně, ale je to fakt nepříjemný, když se vám to hojí. Protože samozřejmě nemůžete nic dělat. Okej, my to tady asi hlavně... karmínová sklenice. Prozkoumáme, jestli tady vůbec něco je. Okej, tak jo, nic tady nebylo. Tak tady nemůžu zmačknout tohle koníka, bych chtěla zmačknout toho koníka. Okej, tak si jdem asi pryč. šátek, ručičky. Doufám, že mám dostatek času, protože oni že opak tak... jo, jasný. Utečem tudy, ale než se dostaneme pryč, tak se kouknu ještě na mapu, kdybych tady něco náhodou nechala, protože A samozřejmě, že... počkat. Tudy jsme přišli. Jo, tudle jsme přišli. Je zamčeno z druhé strany, okej. Okay. Ale furt mi to ukazuje, že tady něco je. Ale kde to je, ty vogo? Maky je slepá. Snadno odemkytelný zámek. Ježišmarja, nepotřebuju ten... já ho nemám. Ten paklíč, nebo co to je, že jo? Chápeme se. To jsme asi už předtím použili. Okej, okay, tak zatím na to dlabem. A my se teda dostaneme tudy. Někam. Dobrý, fuj, kudy to zase leze. Krysky, čus. Dívím se, že tam ještě jsou, když jsou to upíři. Něco budem brát. Myslím si, že tady je důležitý, to jsem nechtěla, všechno brát. Všechno je důležitý brát. Fuj, co to tady je. Tady očivně furt mi to tam ukazoval červený, ale třeba to bude dál. Třeba tady něco, ne? Ale měla by tady být něco. A dlabem na to, tak jdem dál. Nic nevidím. Třeba příště to najdem. To bylo tohle. Okej, tak aspoň se nám otevřely tajní dveře, když se to tak vezme. Dívím se, že se tam protáhne, můj tlustý sarek by se tam nevešel. Myslíte si, že takhle dřív vypadala Miranda? Možná jo, možná ne. My půjdeme směrem sem, možná? Ne? Odemkli jsme si... dveře! Takže tady prostě odemyka dveře, abych se vůbec někam jako dostala. Skvělý. Hele, tady něco máme. Úlomek krystalu. Teda se budeme moct... dát... my budeme sbírat hlavy! No tak to sem řetím. Jdem asi očividně nahoru. Kdo bys vám chtěl tyho takovýhle sídlo? Já možná jo, ale nechtěla bych to uklízat. Ano, náboje. Proč tady nejdou vždycky otevřít víc těch, zásuvek? Protože myslím si, že bychom toho tam našli mnohem víc. Jo, takže tady jsme si otevřeli cestu, kdyby náru, takže můžeme zdrhat. Koukneme se nahoru. Tak, a tady budeme říkat, nevím co. Jdem nahoru. Tady máme... dveře. Věci. Okej, nic moc zajímavého. Hele, rozkoumat. Sem budeme muset něco dát a tipuju, že se nám něco otevře, nebo nám to něco dá. Okej, ale zatím... smula. Tak jdem jinam. Vinda se tady stěžuje, že už moc nemluvím, protože minule, když jsem, točila to poslední video, tak mi jela trošku pusa, já jsem to naštěstí díky bohu neviděla. Chápala jsem, že se musím dát voko, ale už jsme ho našli, kde já, že jo. No, mě nenapadlo si prohlídnout ten prsten, že to voko jde ještě vyndat, ale dobrý, máme to, tím pádem se dostaneme, nebo otevřou se nám dveře a někam se dostaneme. Jinak, když to tak jsme, proč byste dávali za prvý voko do prstínku? Do prčic a za druhý, proč byste ho pak vyndavali?
ke dveřím, chápeme se. Tím pádem první typ. Fuj! Sakra, jak se do mě dostali, ten nechutný. Tím pádem si tak vezme... No, miminko, kam mám běžet? Já chci někam. Vytáhnout. Mám se mít nebo ne? Ježiš, to nebylo asi moc dobrý. Utekli jsme jí. Sice si myslím, že by sem asi došla, jo? Dnes jsem měla svůj první pracovní den na hradě. Oh, kdo pak nám to píše? Že nekoušou, bylo to vážně podivné. OK. Nežiny, tohle je celkem děsivý, když tady čtete to, že prostě služební tady mají pořezený obličej a tak, jo? Asi bych tady pracovat dobrovolně nechtěla. Tím pádem tipce jsme utekli, ne na dlouho samozřejmě, protože ví, že jsme se teda dostali pryč, nebo z těch jejich háků, A někdo tady hraje na klavír? Můžeme se dostat? Je jasný, tudy. A, že by Miranda? Ne, ta poslouchá něco a kouká na to. Budeme tady koukat a koukáme na jejich zadek, který je ubří. No, tím pádem tady budeme muset asi něco najít. Jinak by to asi nebylo důležitý. Tohle by šlo otevřít, taková hezká skřínka, ok, tak ne. My nebyli jsme tady už. Nebyli, ale něco tady... tamhle. Vidím, ne, já to viděla, co... Ne, ještě něco tady je. Už tady jsou ptáci mrtví. Ne, že ne, dneska jsem viděla holuba. Holuba nebo vrabce na to a měl vyklovaný oči. Bylo to celkem čerstvý, bylo to úplně krvavý. No nic, jdem dál. Tím pádem, ještě tam něco bylo, ale nevím kde, tak zkusíme najít nějaký jiný věci někde. Peníze. Celkem dost tady je hodně peněz, jestli jste si to všimli, teda já aspoň jo. Já chápu, že vám jsou peníze k prdu, ale mě se hodí do budoucna. Že bychom tady něco našli? Čekaj, kam to míří? Tady. Mám věřit světlu? Proč? To mám jako jasný, já mám rozhoupat ty. Teda, chápeme se. A rozhoupu to svým tělem, nebo do toho musím střelit? Dobře, budem zkoušet střílet. Já si myslím, že kdybychom do toho strčili, tak se to i tak za to začne hořet, jako samovolně. A ne, že musím do toho střílet. Akorát jsme si vypláceli dva náboje. Teďka je tady tma jak v prdeli, kurde. Světlo. Můžu tady rozsvítit tohle třeba? To by bylo jako skvělý. Či tady černo. To bylo hnusný. Je to pokryté zaschlou krví. Tady si myslím, že byl dost velký drasťák. Možná tady drželi ty svoje služební. Ale asi ne. Oh, i dokonce masky, nějaký fetiš tady byl. No nic, jdem dál. Nesmějte. No prčic, ne. A můžu to otevřít? Jo. Bude třeba tady něco? Ježiši Maria, tam se nekoukejte. Hele, jídlo. Fuj, to vypadá dost schnivé. Taková ta úplně, že zelená plíseň tam už ne a... jídlo. Hele, celkem, jo, nežede, ty křesla nemůžou být až tak pohodlný. A možná tady mají i kovárnu. Vypadá to tak. Já furt čekám, kdy mě tady začne někdo opět nahánět, jo, protože už je tady strašně dlouho. Hele, miska, ticho. A už trošku začínám panikařit, takže začínám mluvit, jo? Ne, že ne, to není moc dobrý. Ok, tohle zatím nevíme, kdo to je, ale možná to jsou ty tři sestry, ale trošku mě, jak to říct, nesedí mi tam to čtvrtý jméno, takže doufám, že se to dozvíme, protože, co si budem, je divný, že čtu to. A tohle bylo hrůzný, možná i tamhle ty spadnou. Ne. Tam už někdo je. Ježiš, teďka to zní jak zombík nebo něco takovýho. Dobře, beru si pistolku. Ne, jdu zpátky. Jak mám vědět, co tam je? Já tam nechci jít. To zní jak zombík nebo prostě něco fakt hnusného, který slintá to určitě. Bude mě to chtít oslintat. A já nechci, aby byla oslintat. Hnus. Šrot, ten budeme moc asi prodat. Vůj, by to má uhryzaný nohy, no doháje, co to je. A tohle trochu vypadalo jak muž si železnou masku bez masky, chápeme se. Trošku obvázaný. Vždyť to vypadá jak zombík. Tady víc. No do prdele. Jo, to jsou tyhle, ty to jsou s těma. Teda nevím, kdo to je. A potřebuju 4 náboje, nebo no do prdele, kolik jich chcete. To je posralné. Umří. Ježíš Maria, on ještě k tomu debilně míří. Víte co? Nemířím na hlavu.
kašlu na to, prostě střílem, jo? Oh, já ještě si to vsákne do té země. Se posralina. Fuj. Pardon, tady budu hodně sprostá, ale chápeme se, je to něco jiného než likaní. Ježiš, můj tady. Možná já mám radši likaní, mám radši likany. Mnohem radši likany. Trubková bomba. Proč to zní jako kdyby to povedla mě? No to je hnusný. Ukázal mi zadek. Ono se tady jako vsakává jako od někud, nebo... A já mám navíc strašně brutálně nahlas sluchátka, jakože zvuky. A myslím si, že mi můžou prasknout uši. Protože je to hnusný. Jak to máte, jak je to slyšet vedle vás. Ještě navíc, jak to tady... Odkaď vylezeš? Už to slyším. Ježišmarja, odkaď to vyleze? Vždyť on se vsákne a... Vsákne! Z toho ze země. Do, no do prdele. Utíkej, matky. Ježiš, no to je hnusný. Hnusný, umři, umři! No do prdele! Ty se zasekla! Dobrý, ta byla dobrá. Ještě tam je někdo? Mám jsem asi teďka vypustila svoji duši. Prosím, ne, ještě někde. Zvuky, hnusný. Odkud to jde? Já si to tady chci projít. Ne, že mě tady furt někdo zabíjí, boha. Takových, já už mám jenom 5 nábojů, se zbláznili, jdem se vytvořit. To by nebylo moc. Ok, ještě jsem tady něco nenašla, takže to musíme hlavně najít, kde to je, protože já potřebuju za první všechno a mám teďka klid, když už tady není ta žavá hudba. Tak jdeme zpátky nahoru. Náboje mám, ježiš, ne, prosím, že už tady nebudou. Nevím, vypadá to pozdřele, že tady něco bude a zároveň nebude. Tady budu muset, to nemůžeš použít, tady, že potřebuju klíč s, vypadá to trochu jako Darth Vader. Mám rezervěcky všem usměje. Na tebe seru. Ježišmarja, víte, co já nestíhám? Tak je čistý její titulky. A to mám jako zdrhat, nebo... s ním bojovat, nebo... Ježišmar, dej pryč ty pracky, hovno vidím. Já se s tebou nechci povídat, já chci... Víte co, já na to kašlu, já tady budu utíkat. Protože prozkoumovat to nebudu, protože... Tak jo, možná tohle vezmu jenom po té cestě. Kvůli tomu, že nestíhám čistit tuky a nestíhám stíhat... věc. A má také mezký zuby. A oni mají tady tetování? To tak aspoň vypadalo. Zima! Takže tím pádem mám... Ježišmarja! Kam? Ježiš, jdi pryč, fuj! Já vím, že mám jít tudy, nemám? Ne, nemám. Budu tady v okně, umři. Už? Dobře, tak ne. Jasný, takže tím pádem zima jim kazí jejich vizáž krásnou. Ale moc to... Ne to, a já nevím zase, jak se to... jak se to řeknem. Léčím. To je taky možná dobrý. Ježíš, Krystalový trup. Kámo, to vypadá mega hustě, mega hustě. To se mi mega líbí. Můžeme si to, pak si to zkusem prohlídnout po videjku, chápeme se. Ale náboje, moje krásný náboje, mám jich málo. Už se tam můžu vrátit? No jasný, že mi tam... Chybí mi tam něco nebo ne, co myslíte? Já bych se tam strašně chtěla vrátit, protože člověk nikdy neví. No jasný, že tam něco mám. Ale možná to bude skrz... je tady něco. Peníze, ty se hodí vždycky. Ještě tam něco máme. Ok, tak to prohledáme celý. Prosím, tady něco? Ježíš, co to je? Nějaký pranýř, ne? Natahovali tady lidi. Ne, tady jsme na ní čučeli vlastně. A odsaď jsme přišli. Ježíš, zase nějaký fetiš. Ježíš, dokonce tohle vypadá jak prase. Joha, ono to je prase. A tohleto, lidi, ten prostředek, víte, co mi to připomíná, jestli jo? Teďka jsem už zmínila jeden film s tím. Poradím vám. Představte si tuhle tu kostru. Je to celý zlatý. Chodí to jako robot, vypadá to jako robot, tak mi napište film. Jinak já nemůžu najít tu věc, která mi tady chybí, jo. Já jsem prostě zase slepá. Ježíš, tady jsou ostatky. Ještě s masem, fuj. Že by tady? Ne.
Okej, okay. Hledat to nebudu, já si to najdu po videjku, ale myslím si, že na to, že jsme tady měli první souboj s naší krásnou dcerou, která už probohužel jako není, tak bychom to tady mohli ukončit, protože si myslím, že v dalším díle bychom mohli zabít další, a že teda tady musím najít věc, takže tak. Takže tady budeme koukat na tyhle ty krásné schody a my se uvidíme do dalšího videjka, takže se mějte krásně a čus.